Ani v letošním roce nechyběl v Hradci Králové tradiční speciálně vyzdobený mikulářský trolejbus v režii zaměstnanců dopravního podniku města Hradce Králové. Akce byla určena pro nejmenší cestující, kteří se svezli v mikulářském kloubovém trolejbusu s řidičem Mikulášem, andělem a také čerty. Na některých zastávkách probíhala mikulářská akce ve venkovních prostorách. Zaměstnanci dopravního podniku ani letos přestrojení nepodcenili a tradičně v maskách budili velký respekt. To je Lucinka, ona byla moc hodná. Čerte. Ale nebyla, ještě tady nelže, protože kdo má duši čistou, nemusí se čerta bát. Byla moc hodná. Tak vemem tatínka, protože lže. Ne. Všechny děti byly obdarovány drobnými dárky, většinou ale za pěknou básničku nebo písničku. Mikulášská jízda byla samozřejmě bezplatná jak pro děti, tak pro jejich doprovod a konala se v Hradci Králové již po 23.